Vladimír Merta je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Poklona. Co jste cestou sem poslouchal? Radio. Co hráli? E, mluvili. A kdy jste se naposled pouštěl nějakou hudbu a co to bylo? A, já jsem dostal od Jula Fujaka e, takové upozornění na... E, Desku z Živého koncertu, on má takový významný, improvizační projekt. Je to záznam Živého koncertu z Kaštanu. Z mm -hmm. klubu to... Kaštan? Ano. Já když se vrátím vlastně úplně do vaší uh, minulosti hudební, já jsem se u vás dočetl, že váš tatínek byl uh, válečný veterán, ale taky hrál na housle, pří velmi slušně. Jak vás tohle rodinné prostředí hudebně formovalo? No, on byl multitalent, on uměl malovat, uměl hrát na housle, ale vůbec se tomu nevěnoval. Já myslím, že to oživil jenom, aby nás děti jako, jako by potěšil. Takže my jsme seděli a pozorovali jsme, jak on maluje třeba úžasně kachničku a potom si vzal housle, které mimochodem mám taky. A já jsem po něm podědil takovou tu Schopnost hrát si nezávazně, takže já dneska vlastně hraju taky na housle, tím pádem hraju i na mandolínu a spousty jiných nástrojů si osahávám, protože čas se krátí a člověk by rád proniknul pod povrch toho nástroje. Jaký byl teda první nástroj, na který jste hrál? Byly to ty housla, nebo mandolína, nebo rovnou kytara? Ne, já jsem hrál na kytaru, kterou mě e, dovez tatínek z Ruska, to je známá historie. Za 99 českých korun tam koupil v obchodu pro cizince e, místo balalajky, který tam kupovali američani. E, tak mě koupil ruskou kytaru, na kterou jsem hrál asi... 20 let, než mě ji ukradli v Americe. V Americe? Jak se na ní hrálo? Výborně. To byla neuvěřitelná kytara. Byla patrně z nějakého sibiřského dřeva. Neznámého původu. Možná, že to byl... Nebyl to určitě javor, ani, ani e, sprůz. E, Dub. Ne, sprůz je... E, teď mi to vypadlo. To je, jak je smrk? Smrk, no. Já si myslím, že to byla nějaká olše nebo takový úplně primitivní nástroj, ale jak se říká, že každý nástroj se vyhraje podle potřeb toho hráče, který na ní hraje. A ta kytara měla neuvěřitelný zvuk, proto když vydáváme ty. Archivní nahrávky, tak mě na tom nejvíc fascinuje, jak jsem tehdy hrál na tuhle kytaru s hrubým krkem. Kolik vám bylo let, když vám je přivezl? Uf, no, to bylo tak 14. Na první písničku byste si vzpomněl, co jste na ní uměl? Uh, no, jedna z prvních bylo chtít chytit vítr. To hraju dodnes. Ono v těch, když vám bylo těch 14 let, taky jako frčel Mercy Sound a vlastně tady tohleto bítové kapely, to vás tehdy neoslahovalo? Vás rovnou lákala ta akustika a folk? No já jsem slyšel Beatles, to byla tehdy úplná rarita. Někdo měl rodiče, který mu dovezli jednu z prvních desek, kde Beatles ještě hráli bez odposlechu na ty, na ty vlastně aparáty, které měli za sebou, zpívali na jeden mikrofon. A faninky příšerně píštěly a řvali, a <laughs> mě to prostě nějak nesedlo. Ty faninky, nebo to, že hráli na ty odposlechy? <laughs> ne, ne, ten, ten řev. A <laughs> jako ta, ta role hudby, jako by spouštěče davových hysterií a emocí, to, to se mě nelíbilo, ale později jsem přirozeně propad kouzlu Beatles. Ale všechno to bylo z desek, které mě někdo půjčil. To je zajímavé, že já jsem vlastně dlouho jsem neměl gramofon, dlouho jsem neměl magnetofon a eh, vytvářel jsem si vlastně ten svůj styl <coughs> z ničeho, jak se říká, from the scratch. Kdo byly teda ty desky, které vás oslovily, když to nebyli Beatles zpočátku? Asi to byli písničkáři, takže tehdy to mohl být nějaký Dylan Donovan. První Dylanovou desku, to se jmenovalo, myslím... Uh, hm, teď nevím, ale by, byla to asi druhá deska, kterou on vydal. A... jsem takový Dylanolog, abych si vzpomněl, co byla druhá deska, co vydal Dylan. No, já taky ne, ale... ale... Možná to bylo později zase. Eh, pak, pak jsem si z vypučených desek poslechnul eh, Simona s Garfunklem a od vlastní češňáka jsem měl zase pučeného Donovena a mm, takové ty undergroundní písničkáři jako Kevin Coyne a jinak jsem miloval tak ten autentický, třeba anglický folklor, takové ty dřevní začátky folku. Dokonce, když jsem byl ve Walesu, tak tam byl vintage obchod se starýma deskama a <laughs> já jsem vzal do ruky ty desky a tam byly třeba ještě ručně poznámky, jak si tam ty lidi psali, která skladba je jaká. A to, to je obrovská rarita. Já jsem říkal, prosím vás, kdo, kdo tohle koupí, to, tohle ha, haraburdí. A ten prodavač říkal, eh, takový blázní jako vy, pane. A já jsem odešel s devíti LPčkama z, z toho obchodu ten Simon a Garfunkel, vlastně i ten Donovan, vlastně dělali dost jinou hudbu než ten folk Tremský, který vychází z toho country and western. Vlastně Simon a Garfunkel tam měli vlastně mnohem víc prvky třeba i vážné hudby, možná i trochu soulu a tak dále. To vás oslovovalo také i hudebně, vlastně, protože řekl bych, že ve, vaší hudbě je rukopisuje i víc třeba blues než country. No to se vyvinulo postupně. Já jsem si všimnul, že od začátku, že ten anglosaský folk směřuje na hranici komerce. A říkal jsem si, to je, já kdybych byl ten Dylan, tak, tak se vykašlu na všechny manažery, co já bych jim dával moje honora. Já bych si všechno vyřizoval sám s těma pořadatelem. A to mi vlastně zůstalo do dneška, protože jediná šance, jak, jak zjistit, jaká je opravdová potřeba té hudby, kterou děláš, je, že sedíš doma za pecí a čekáš, kdo ti napíše. Mě ta, ta komerční podoba folku třeba Crosby, Stills, Nash Young, to mě fascinovalo, jak ty lidi umějí zpívat, jak je to nahrané, ale tušil jsem, že se tomu nemůžu přiblížit. Čili to vnímáte jako komerční podobu folku country vlastně, na, Je to na hranici a do dneška eh, celá ta moderní pop music, eh, když, eh, když se na to podíváš, tak to jsou všechno na jedno brdo durmolové variace, které folkaři používají už já nevím 30 let. Není tam ani stopa eh, inovace, kromě toho, jak je to nahrané. Jak je to zaspívané a jak tam vlastně ty zpěváci umějí prodat e, tu emoci, která je naprosto nulová, vychladlá, ale prostě ty zpěvačky se tam můžou přetrhnout a na těch videoklipech to ještě jako <laughs> vlastně e, úplně protismyslně, protihudobně e, doplňují tím vizuálem. Takže e, pro mě jako. Vlastně svým způsobem nefotogonického člověka, e, ta videoklipová kultura, e, to je smrt hudby. A o čem jste začal psát první písničky? A kde to vlastně bylo? To bylo v těch třeba 14, kdy jste dostal do kytaru? Ne, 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 já jsem chodil asi roka půl do Lidušky a tam jsem se naučil ty základy, jako. To, co některé lidi obdivují, že mám takhle ten palec a, a že, že hraju, ne, Nezačal jsem prostě doprovodem, ale první písničku jsem udělal asi, já nevím, v 19 letech. Možná předtím jsem měl nějaké pokusy. Já jsem třeba zkoušel i, že jsem si hodil mikrofon od B4 do do díry vodky tady, teď to začalo vazbit, já jsem do toho brnkal. A, takže já jsem byl vlastně obrovský progresivista ze začátku, ale to jsem si nikdy nenahrál a, pochopil jsem, že takhle se dá teda dělat ta hudba, ale e, tušil jsem, že tam hraje víc ten nástroj a náhoda, než umění toho hráče, tak jsem od toho slušně podstoupil. Vy jste mluvil o tom multitalentu vašeho tatínka, vy jste vystudoval architekturu na ČVUT, potom jste vystudoval FAMU, vlastně ani z toho jedno nebylo, ani jedno z toho nebyl primární zájem hudba. O tom, že byste se zabýval přímo hudbou a studoval, to se neuvažoval? Já jsem, jako jsou dyslektici, tak já jsem disk dis Já, já prostě začnu hrát podle těch not a pak se mě to začne nějak posouvat, míhat. A nevím, čím to je. Prostě pro mě to je trauma, ty noty. A když už pak byla, bylo to období zkoušek, tak jsem si řekl, dobře, tak když už nás nutějí jít před ty komise, tak já se naučím noty a přihlásil jsem se na flétnu v 35. Ale... Vlastně i když dělám e, tu, nebo když jsem dělal tu filmovou hudbu, tak jsem používal velmi málo těch not. Většinou jsem je psal s chybama a moji <laughs> spoluhráči byli tak laskaví, že mi to vždycky opravili. Vy jste potom v roce 67 se dostal vlastně do Francie, do Paříže, kde v roce 69 vyšla vaše první deska. Byla to jedna, pokud vím, jedna z, prv, z prvních folkových desek v Česku. Lebala balade de Prague u nakladatelství Vogue. Jak se tohle semlelo? No to je, to jsem už říkal mnohokrát. Určitě? V podstatě <coughs> omylem. <coughs> Potkal jsem jeníka Pacáka, který neuměl francouzsky a řekl mi, hele... Chceš se najíst? Pojď s náma. Nás pozvala nějaká společnost na večeři a vyklubala se z toho vlastně taková nabídka té, té společnosti VOG, že by vydali Olympiku desku. Ale jakmile zjistili, že mají exkluzivní smlouvu se Suprafonem, tak okamžitě ucukli a já jsem tam tak seděl a, a oni si mě všimli a. Říkali já, co tady ten, co mlčí. A já jsem zklamaně čekal, kdy to skončí. A přinesli kytaru, já jsem zahrál, a oni řekli, uděláme malou desku. No, já jsem na to úspěšně zapomněl, a asi za tři týdny u toho kluka, kde jsem bydlel, což, což je další příhoda, ten kluk, který sbíral tuláky <laughs> na ulici a dávali jim nocleh. A on přišel a říkal, here, volali z nějaký společnosti, že máš zítra přijít. Naštěstí měl kytaru, tak jsem si půjčil jeho kytaru a nahrál jsem teda ty čtyři písničky. A začal jsem balit a oni říkali, e, co děláš, jedem dál. A tak jsme prostě nahráli asi za dva a půl dne celou desku, včetně playbacků a e, během dopoledne jsme to smíchali a bylo. To bylo tehdy už velké nahrávací studio, předpokládám asi? Nebylo. Bylo to menší studio? Menší, bylo to na čtyřstopát. Vlastně i Beatles nahrávali do čtyřstop, a, ale ty technici byli neuvěřitelně šikovní do nevím, jak toho dosáhli, protože mám taky souterénní studio a furt experimentuju s mikrofonama, ale ten, ten zvuk toho analogového nahrávání se mi nepodařilo nikdy napodobit. Ten rok 69 byl pro český folk vlastně dost zásadní, protože kromě vaší desky taky Karel Kryl vydal desku Bratříčku zavílej vrátka. Jak vlastně z hudebního hlediska tady na ten rok a na ten předěl vzpomínáte? Co se tehdy vlastně stalo? Já jsem byl trošku mimo, mimo ty takzvaně folkařské kruhy, byl jsem byl mírně řečeno namyšlenej <laughs> a myslel jsem, že, že oni to dělají blbě a já výborně. Takže... Co se vám nelíbilo na tom, jak to dělali oni? Kde jste měli rozpor? No, já jsem od začátku to dělal jinak. Jednak jsem to bral jako intelektuálskou výpověď, ne jako písničky do větru a druhak jsem přeci jenom už se líšil tím, že jsem měl bohatší doprovod. A tehdy jsem se styděl za to, jak zpívám. Co si pamatuju. A Kryl měl úžasný hlas. A vy jste potom v roce 72, ale se k těm um, kruhům folkařským, abych tak řekl, přidal, protože jste spolu založil spolek Šafrán, kde byl mimo jiné taky jako Jaroslavutka. A další, co vás přimělo k, k tomu se vlastně s nimi teda smířit a dát se s nimi do jedné party, když jste nejdřív revoltoval? pohodnost, protože systém byl ten, že se řeklo dnes šafrán, to bylo jakoby záhlaví plagátu a pak se připsali jenom ty jména. A my jsme hráli v dnešním olympiku, nebo jak je dneska je tam to divadlo. Divadlo y. Ano, ano, ale to byl takový zaplivaný sálek bratrů, já nevím, pro 60 sedících lidí a tam jsme hráli, no, já bych řekl nejméně jednou měsíčně, někdy dvakrát, většinou to bylo eh, několik hráčů a pro mě to bylo pohodlné, že se, se nemusel o nic starat. Kdo tam tehdy chodil za lidí, jak na to vzpomínáte, tady na ty, na ty akce? My, my jsme měli vždycky vynikající publikum a eh, vlastně jim vděčíme za to, že, že vůbec tady jsme. Bez, bez, toho publika by to nešlo a, a, to publikum úplně natahovalo jakoby ruce dopředu, jakoby nás popostrkávalo, aby jsme, <laughs> aby jsme se něco naučili a aby jsme opravdu něco řekli těma písničkama. Ona potom začala taky přituhávat normalizace na koncerty, začala chodit STB. Jak se to začalo projevovat, že vlastně najednou to nešlo tak snadno? Co byly ty první známky, že tuhne? Že jsme museli změnit působiště. My jsme pak hráli v Tesla Karlín, to byl stejně zaplývaný klub, závodní klub, ve kterém se nic nedělo, kromě nás. A pak jsme přešli do baráčnické rychty a vždycky to skončilo takže že z neznámých zdrojů neznámejma patrně telefonátama, nikdy ne žádným papírem, to eh, eh, přestalo existovat, ta možnost hrát. Potom eh, například vlastně když nebo Jaroslav Hudka podepsali chartu, byli přinuceni emigrovat. Co to pro vás znamenalo osobně lidsky a co to znamenalo pro tu scénu tehdy? Charta. To, že vlastně eh, někteří lidi opravdu museli opustit republiku. Já jsem udělal vždycky, když už se tušilo, kdo bude emigrovat, tak jsem udělal takovou písničku, tak, takzvaně ne na rozloučenou, ale abych vysvětlil svým fanouškům, kteří se pořád ptali, co to je, když, když vlastně Kryl prásknul dveřma eh, rok po co, co se vlastně otevřeně vyjadřoval. Eh, pak následovali další lidi, nejenom ze šafránu. A tak jedna věc byla ta e, inspirace, že jsem se musel sám vyrovnat s tím, že mě mizí kamarádi. A druhá věc byla, že, že jsem se musel naučit e, najít nějakou mezeru, kudy, kudy bych se já mohl dál vyvíjet bez nich. A to si myslím, že je, e, že je možná to nejcennější, k čemu nás bolševik přinutil. Že že nás naučil ignorovat ty hrozby. Na jedné straně Šafránu a vlastně některým dalším folkařům ten režim bránil ve vystupování, koncertování, vydávání. Na druhé straně ale se čím dál víc rozvíjela taková ta oficiálnější tramská scéna s portou a tak podobně. Byly to trochu dva světy. Jak jste vnímal ten druhý svět? Vlastně cítil jste se někdy být jeho součástí taky? No já jsem paradoxně s Vlastou a s Jardou. My jsme začínali na dru, druhém, druhé portě, která ještě tehdy byla v ústí. Sice jsme hráli v malém sále, což byl paradoxně svadební obřadní síň, kde nad náma byl, byl státní znáka a rodina je základ státu. Ale nicméně byli jsme na portě a pak bylo 20 let ticho a 86, myslím, mě pozvali na portu znova. Dali mě tam dvě vyznamenání za písničku a za celoživotní tvorbu. A současně, <laughs> současně jsem byl hned asi na roka půl v takzvaně v Zarachu. No. Já jsem Trumpy měl rád, protože jsem sám trampoval se skupinou paběrky. Mm -hmm. Freddy Schubert, Ivan Dvořák, zdravím. A pro mě to byl obrovský zážitek, přespat ve sněhu. Jsme seděli do tří hodin u ohínku a pak jsme mrzli pár hodin. A pak jsme s rozbřeskem zase vstali, uvařili jsme si na ohínku čaje. No a celý den jsme šlapali. palit. pro mě to byl zážitek. Bez těch trampů já bych nikdy nevytáhl paty z domova. Vy jste zmínil ty zákazy, vy jste vlastně nesměl hrát velkou podstatnou část 80. let. Viděl jste vlastně i někdy nějaký oficiální papír, kde by bylo řečeno, že prostě nesmíte hrát, nebo to bylo jenom nějak jako nedostal jste příležitost, koncerty byly zrušený? No, žádné papíry nebyly. Já bych to poopravil. Já jsem měl asi tři větší zarachy, ale většinou to bylo třeba protože to byly patrně telefonáty těm pořadatelům nebo, nebo, okresním tajemníkům, ale většinou se vždycky našlo nějaké místo, kde jsme mohli hrát, aspoň chvíli. Byly to takové jako polooficiální koncerty a velice mě pomohlo, že jsem měl kamarády na Slovensku. Vždycky, když jsem měl problém tady, tak hned volali Slováci Vlaďa, nech se děje, co chce v té Prahe. U nás můžeš. <laughs> taky, taky jsme hodně hráli v Ostravě, kde, kde z mě nepochopitelných důvodů byl podstatně menší důraz na, na okraj té kultury. My jsme, my jsme nebyli ani underground, ale blížili jsme se tomu undergroundu a e, ostravští soudruzi na nás kašlali. Takhle bych to já. Vy jste konec konců v loňském roce vydal album Pozítří, což je záznam koncertu, který jste natočil v roce 1985 v Brně, což vlastně bylo teda období, kdy zrovna jste mohl vystoupit. Jak na tohle vzpomínáte a vlastně, jak se dochoval tady ten záznam? Uh, to, kdybych věděl. Já myslím, že to nahrál Pavel Werner, ale... Uh, ten záznam, který vyšel, je, je tak kvalitní, že, že vlastně nejsem si úplně jistý, jestli to nenahrál někdo jiný. To je zásluha našeho nakladatele, což je pan Houdek z Galénu, který neuvěřitelně, neuvěřitelně pilně sbírá všechny ty nahrávky, eviduje a popisuje jejich vznik, takže to jde mimo mě. Potom důležitý byl koncert v roce 88 v červnu v Malostranské besedě, který vlastně vyšel o rok později u Pantonu jako dvojalbum. To byl vlastně po dlouhé době váš oficiální release. Jak to, že najednou vlastně se mohlo, mohl jste vydat, když tak dlouho vás do studia nebo vlastně k vydávání desky nepustili? Gorbačov. Perestrojka. <laughs> to už bylo jasné, že eh takový ten tuhej komunismus končí. Ostatně Obzina je autorem takového dokumentu, ve kterém vyloženě přikazuje svým podřízeným, aby nevydírali, aby se soustředili na to přesvědčit lidi. Tehdy to znamenalo přesvědčit je k emigraci v rámci asanace Oni svým způsobem jednali z jejich strany čestně, protože řekli, no jestli se vám to tady nelíbí a vidíte svoji budoucnost z kapitalismu, tady máte doložku s pánem Bohem. Spousta, spousta lidí na to přistoupila. V pantonu byl osvícený nakladatel. Oni měli takovou sekci věnovanou jazzu a, a, oni tomu říkali menšinové žánry. Takže já jsem tam jednou už měl návrh na LP a těsně, těsně před tím listopadem se nahrál ten koncert a po, po tom listopadu už to vyšlo bez problému. Jak na to vzpomínáte, na ten červnový večer v malostranské besedě, kdy se to nahrávalo? Já jsem byl Tuhej, protože jsem byl zvyklý na to, že když něco pokazím, že buď že to zmizí v tlačenici, nebo že to přivrátím, humor. A je to na jedné straně tam dobře zpívám, dobře hraju na kytaru, ale není to zase taková sranda, jak jsem byl zvyklý komunikovat s lidma. Prostě věděl jsem, že pásek je drahý, a tak jsem se snažil hrát. Zatímco v těch 80. letech jste vydávat nemohl, tak od toho roku 89 snad do roku 2007 jste vydal každý rok desku prakticky. Každý, každý rok tam máte nějaký release. A bylo to vlastně, byl to takový jako přetlak, který najednou byl uvolnění tím, těma možnostma, že jste měl potřebu tolik vlastně skládat a vydávat? Tak já jsem tehdy už měl asi 500 písníček, takže eh, jednak eh, eh, je to taková přirozená snaha zanechat stopu a e, druhak, vlastně na ty nové písničky jsem ještě buď hledal způsob, jak to zhudebnit, anebo jsem ještě neměl e, zážít ty texty a to je, to já mám do dodneška. Já jsem od té doby e, nevydal asi 250 písní a teď se se naštval. A sednul jsem si a nahrál jsem je v jednom tahu asi během tří týdnů. Ale jsou to prostě skicí, ve, ve kterých občas šumluju, občas se přeřeknu. Pře, a eh, budu ještě muset hodně na tom pracovat, aby z toho něco bylo. Ale to je prostě způsob, jakým já pracuju přehršle toho materiálu, ze kterého se něco ujme. A já popravdě sám netuším, v čem je vlastně ta moje síla. Ani se o to moc nestarám. Vy jste zmínil tu ukradenou kytaru v Americe. Ve kterém to bylo roce? Jak se to stalo? To bylo, myslím, 92 já jsem tam byl s kamarádem, kameramanem Martinem Vadasem a ukradli mě to poslední den asi pět hodin před odletem. Nám vykradli auto a ta kytara byla v obyčejném takovým plastikovém obalu. Určitě, když zjistili, co to je, tak ji hodili do koše, no, ale zmizelo to. <laughs> Jak jste potom scháněl novou, aby se podobala té předchozí? To bylo drama, protože od té doby jsem vlastně toužil najít zase tu ruskou kytaru. Zjistil jsem třeba v jednom klubu, měli dvě, takhle skřížené jako nad pódiem, tak jsem to vyměnil za dvě CDčka a dal jsem ty kytary do provozu, protože byly ve strašném stavu. No a od té doby Vlastně trpím takovou mánií, že skupuju za 500 korun ty české kytary staré a pokouším se je oživit, dát jim znovu duši. Ale kromě toho jsem si koupil, když ještě kalendra pracoval někde v obchodě na Václaváku, tak jsem si koupil za neuvěřitelných 24 tisíc. Kytaru Tramelek. Eh, a v... vlastně hledal jsem moderní kytaru, která by se co nejvíc podobala té primitivní ruské. To je zvláštní. Kolik těch kytar, které jste našel a renovoval, máte? No, Nejméně deset. Dokonce jednou jsem byl u. A Franti Segrada, který měl u ohně připravenou takovou rozeschlou českou kytaru a já jsem říkal, co to tady máš, teď na to ti naprší. A on říkal, ne, to je připravené do ohně. <laughs> a já jsem si ji vzal a on říkal, hele, kytaráři to zkoušeli spravit, to nepůjde. Mně se to podařilo. V čem byl problém? Možná, že profesionální kytaráři na to ani nešáli, že se jenom podívali, prohlídli to, rozeschlost, vnitřní žebrování, utržené. Já jsem říkal, že vy jste od toho roku 89 těch desek vydal hodně, nemá cenu se bavit o všech, ale když jednu zmíním, v roce 2013 jste vydal album Domilováno, které jste točil u Ondry Joška ve studiu, Ondry ve studiu Jamor, byl tam taky Marek Doubravá ze skupiny HM, čili hudebníci o generaci až dvě mladší. Ta deska vznikala v podstatě živě, živý záznam. Jak na tohle vzpomínáte a proč tenhle koncept? No, eh, Ondra... Má zvláštní schopnost rozestavit ty mikrofony v místnosti, která není nikterak vybavená, ale je tam takový bordel, že vlastně se ty zvuky lámou líp, než jako to máte vy tady s těma akustickýma panelama. A za plného chodu všichni hrajeme, někdo, někdo má aspoň jména akordů napsané, já čumím do textu a když něco pokazím, tak většinou to dělám tak, že aniž bych přerušil to natáčení, tak začnu zpívat znova tu sloku. On to pak se střihne. Problém je ten, že nedá se moc hejbat s těma poměrama, protože jsou tam přeslechy. Je, trošku se to blíží tomu způsobu nahrávání třeba jak se nahrávali ty geniální rytmen, bluesové desky v Americe. A strašně to odsejpá. <laughs> a jestli, je, je, mě to vyhovuje. To byl váš nápad, vlastně udělat to takhle a oslovit tyhle muzikanty? E, spolupracovníky? Já už ani. Buď to, buď to vymyslel Ondra, ale v podstatě tam e, hrajou. Plus minus muzikanti, který on uh, ukradl Radůze. to je její doprovodná skupina a sem tam se tam někdo vystřídal, když někdo nemohl, tak přišel jiný chlap, ale takhle to asi bylo. V loni v září, tuším, že 8. v divadle Archa proběhla taky významná akce, jmenovala se Diagnoza písnička, se bylo to vlastně 50 let od založení Šafránu, kde jste hrál samozřejmě i vy. Jak na to vzpomínáte na tenhle večer a vlastně co to pro vás znamená, že Šafránu bylo 50 let? Já nejsem nostalgik a sice jsem se rád zúčastnil a Rád jsem si poslech co kdo dělá, ale e, v podstatě to se mnou moc nehnulo. To setkání samo o sobě, vlastně, když jste se potkali na tom pódiu a byli tam i ti fanoušci, kteří možná byli na těch prvních koncertech. Bavili jste se o tom, vzpomínali jste? Já nejsem chodič do hospod, a já jsem si odehrál svoje, chvilku jsem tam poseděl, dal jsem si páva, panáka pivo. A zmizel jsem a myslím, že to na mě nezanechalo moc velké stopy. <laughs> byl jsem rád, že třeba jsem slyšel Dášu nebo e, Petra Lutku, který jsem neměl moc příležitostí potkat. Já jsem zmínil, že poslední deska, která vám zatím vyšla, byla, byl ten Živák z roku 85. Děláte teď na nějaké další desce? Chystá se i nějaká vlastně k vydání něco dalšího? Vy jste zmínil nějakých 250 napsaných písní nevydaných? <laughs> no tak to je úkol. Ale e, bude zase v malostranské besedě křest e, dvoji CDčka s Čundr mm -hmm. To byla taková bizarní skupina. E, tehdy to byla avantgarda, dneska, dneska je spousta kapel, které tvrdí to samé, ale my jsme měli zásadu, že člověk nesmí hrát to, co umí. A Povětšinou ani na nástroj, na který normálně hraje. Takže já tam hraju na saxofon, na flétnu, myšík tam bubnuje na vůbal od Katary. <laughs> je, je to bizarní a, a současně je to dokument doby a spousta věcí, o kterých já tady slovně mluvím, je z té hudby cítit. Já jsem zmínil ten váš multitalent, takže samozřejmě těch oblastí, o kterých by se dalo s váma hovořit, je spousta. Výtvarný film, filmové scénáře a tak dále. Ale mě zaujalo to, že z poslední doby začal jste se věnovat disc golfu, což je dost specifický sport, kde vlastně jako se hází frisbee na, na cíle a jde se takhle krajinou. Jak jste se k tomu dostal? <laughs> to? No, to je bizarní. E přes golf, normální. A druhá věc je, že já chodím každý den na takové ty zdravotně <laughs> udržující eh, procházky na ladronku a tam se ze dne na den objevily tyhle koše. Eh, ten disc golf má výhodu, že se nemusíš registrovat, kdokoliv přijde, může si zaházet. Je to něco jako petank ve Francii a já jsem, myslím, jednou někomu vracel ten disk, když mu zaletěl. No a najednou jsem říkal, to je docela dobrý pohyb, to je, to je jako uvolňující. A kromě toho hraju vášnivě tenis, takže jsem si říkal, no tak já si trošku uvolním tu ruku a koupil jsem si první tři desky. Disk, tří disky. No dneska už jich mám asi deset. Je to vhodný sport pro kytaristu vlastně tohle, nebo i ten tenis jako poslední ruky? Jo. Může být, já jsem se bál, že mě schromí vlastně tu pravou ruku tenis, ale já nevím, třeba pro virtuózního kytaristu by to byla smrt, ale pro folkaři je to zdravověda. Já vám moc rád děkuji za rozhovor, mějte se hezky na Děkuju. Děkuji. Jestli se vám pořád on -air líbí, dejte like a odevírejte YouTube kanál Kitery